аккаунту. Духовая поза. Вася, лучше пья фаза. Так, я там ты. Нихуя. Tak Shadowbell na to nejde, kdyby se někdo chtěl zeptat. Na ty duchy. Doč? Semínka. A semínka, jo? Máte rozhození teď. Jo, tam to jsi, jo? A posun se trochu na více a vezmu tady té blížší stěně. Tak já tam tu. Pozor, to je ten druhý, co tady stojí, bude to bolet, ne? Minka. Minka. Kéze to pusenou, kéze to. Beru si ho. Díky. Jdu úplně na max vzdálenost, zůstaň okay. V tom. Okay. Medu. Budem přepínat do kladiva, pozor. Hoďte se víc na okraj, než na ten měsíc, jo. Tak já vám toho bose vezmu tady víc na kraj. Okay, to bylo close. Možná je fakt lepší vypěhnout, jo. Mně to krešlo. Portál. Portály, hrajte, fokusujte. Beru si ho. A já zase poposunu trochu do středu, ať je tam máme. Pase velký. Dám zvednout jenom DPSko, uchu třeba, po tým. Ne, zatím ne. OK, tak Freedom na to nefunguje. Nevadí, vidím, že jenom povím. Dobrý. Všechno se zvládá. Kde je Nightfire, tak přesto Nightfire byli, to bude parádně úplně. Bohužel u nás dává jenom pomocný sově. Useless Covenant. a mě nevytáhne jako z toho. pojďme, jo, počkej, ticho. Doč. Teď to nepomrdat, jo? Zahrajeme.
Nemám kde vpacha. Easy na druhý půl. Já jsem to chtěl říct, prostě nevím, co tam řešíte. Druhý půl a hotovo. Jsem jí kačil nejlepší. Až do Kaspi, ještě tak on má jedno hapko, kreten. Já jsem to pět důlet, ty vole. Trochu nepříjemný overlap tady teď nakonec teda.